Čau, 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 já jsem Joker1403 z GVMček a já vás vítám u naší první testovací jízdy ze táhačů ze hry Euro Truck Simulator 2 s datadiskem Going to the East a s updatem 1.7.0. Dneska jako první budeme testovat taháč DAF XF, jaký tady můžete vidět. A pojedeme s ním zakázku, podíváme se různě po jeho interiéru a odzkoušíme tak jeho různý, dá se říct, funkce a jak se podobá třeba i realistickému prostě kamionu. A já trošičku upravím zvuk. Hudbu, celkovou hlasitost dáme asi takhle. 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 Ještě možná trošičku. Když ono to možná bude takhle akorát. Tak. No a můžeme vyjet. Zapneme si světla. Dáme si spotřebu paliva. Máme tempomat, tak si dáme tempomat. Doufám, že se vám naše testovací jízdy táhačů ze hry Euro Truck Simulator 2 budou líbit. Budou líbit, no a budeme tady tak různě prostě pojedeme s táhačema. Pojedeme tady s táhačema, se všema, jaký jsou v Euro Truck Simulatoru 2. A prostě budeme třeba koukat na jejich funkce a tak. A když tak tady nebudu natáčet s tím zimním modem, jako jsem natáčel. Nebo jako natáčím vlastně Let's Play na Euro Truck Simulator 2 ode mě, od Joker1403, ale budu to natáčet takhle s tím normálním tím a jenom tady budu používat mody, myslím, že nějaký návěsy a pak reální názvy firem, jako z jakých jedeme, tam můžete vidět UPC. Tak ještě až budeme dělat jízdu s Mercedesem, tak tam budu používat ještě mal takový navigace, že bude vlastně na takovém tom levém panelu, kde to máte teďka za takový zviditelněný. Děláš legraci, že mi tam zastavíš. Ty vole. Oh, pardon za zvuk Skypeu. Dostali pryč, i tamhle je on. Když tak, kdybyste se divili nebo jste se ptali na důvod, proč takový pořadí táhačů, tak je to pořadí takový, jak jsou vlastně, když si vytváříte nový profil, nebo když dáte vytvořit nový profil, tak tam máte vlastně jakoby výběr táhačů. No já to zberu jakoby z horního řádku zleva doprava a pak dolní řádek zleva doprava. Takže první je Davko, teďka zítra bude Iveco, pozítří bude Iveco Highway, pak bude MAN, Mercedes, no já nevím, ale prostě teďka budou ty dvě Iveca po tady tom Davku. A mohli by do traku dát to nový Davko.
tak kdybyste se dívali, co to tady píská, tak to je retarder, jaký ta pravá páčka, jakou tam mám. Jo, a jedeme když tak z Banské Bystrice do Košic a vezeme podlahové panely, což můžete vidět na návěsu, a i v miniatuře do miniatuře videa a jedeme do Košic, do LKV blok GMBH, GBMH, GmbH, ale to je vlastně nadpis nebo název té firmy, když ještě neměli nebo jako základního Eurotrucku, takže já tam mám mody a to je GLS firma, myslím. A dostaneme za to 3666 euro. A nenatáčím to na našem profilu, natáčím to na profilu, jaký se jmenuje Test Drive, a tam vždycky je jako jaký tahač. Myslím na Budapešť, že jo? Asi jo. Nový Volvo FH. To dávko není špatný tahač. Docela dobře se mi s ním jede. No, už se rozjel. Na tomhle úseku jsem natáčel úplně první zakázku našich let's playů a hnedka co vyšlo to nový DLCčko na východ, Going to the East, hnedka ten večer jsem to natáčel a druhý den to tam bylo, takže fakt, a má to nejvíc shlídnutí, jako je to video s největším počtem shlídnutí a s největším počtem lajků na našem YouTube kanále GVM Czech. Má to myslím něco přes 2500 shlídnutí a nějakých 20 lajků nebo něco víc, asi 2 dislajky. No. A docela dost komentářů to má, takže určitě vám za to chci poděkovat, že jste tak shlídli, nebo že tak koukáte na to Eurotruck od nás, od GVM Czech. Takže je to taková hra, co nejvíc baví, jak mě, tak i Vlčáka.cz. Taková naše společná hra a jako baví nás, teda aspoň mě teda hodně baví. Mám tady to rozšíření Vlčák.cz taky, takže jako baví mě to. No. Tempomat, jo. Ty, já se dám tempomat a ono tady je zase tohle. Nějaká, ne, ne, dobrý, dobrý. Já už myslím, že to je zase nějaká obec. Nějaká vesničku, jo, ale tam někdo hezky sletěl do příkopu. Ten smyk, jak tam byl. Budeme natáčet s Renault, ten premium, no prostě se všema táčema, jaký tady jsou na ve výběru na Eurotruck Simulator dvojice.
s Mercedesem, teďka jedeme s Davkem, pak Renault Magnum, Renault Premium, MAN, Scania, Volvo, nový Volvo jako, pak Iveco Highway a Iveco Stralis obyčejný. No, 10 dohromady by jich měl být, jestli teda žádný nepřibyde. Ale musím říct, že tady ta krajina na tom Slovensku, hlavně tady ten úsek, ten se mi hodně líbí, je to hezky propracovaný, tady ty ploty a ty textury tady různě. Teď těch repráků jsem se ani nikdy nevšiml na tom davku. Krávy tady jsou. Teďka jsem to nějak začal lagovat. A už dobrý. Proč se nejede? Proč mi to nejde? Co to, ty vole? No, už to je v pohodě. A co to bylo? Všechno mi tady jinak funguje. Už to je v pohodě, naštěstí. Zóna 50, no tady tak někdo pojede třeba stovkou do toho kopce. Teda aspoň kamion nějak by tady nejel. Měření. Jaký výkon má toto davko? 460 koní. To není moc. Na volvíčku mám 600, nebo dokonce už větší. To teďka nemám. Ale určitě tam mám jako větší. Myslím, že 600, ale to je něco jiného. Toto jede. Taky v úterý se už můžete těšit na první díl Far Cry 3. Už to mám docela dlouho přetočený, už. Od čtvrtka. Tady to odpočívá taky pěkně. Takže tu Far Cry 3 ve čtvrtka mám přetočenou. A fakt jako je to docela dobrá hra, no. A Euro Truck je lepší, baví mě teda víc. Ale ta Far Cry 3 je taková dobrá, jestli třeba zase zahrajeme nějaký ty mise a tak. Tady se trošičku projedeme, doufám, že se nepřevrátíme. Píp. Kolik jedem? 130, to je slušný.
Oh, ten zvuk, to. Ne, počkat, a co tady? Za chvíli už budeme v Košicích a testovací tabule za náma. Nebo spíš takový, tady to jsou takový jízdy jenom s těma táčema. Aby jsme furt nejezdili s tím jedním a stejným volem, tak jakože. Prostě jízda s jinýma táčema, ale bude tady i jízda s volvíčkem, ale. Taky i s jinýma. To není až tak velká zkáška. A navíc poškození mi neplatíme. A ještě aby se rozdělala tam ta oktávka. Nestav. Dobrý. Haska, ne, čau. Ta, ne, tady do pravýho, ne. Bym odpočoval dovala. No a už budeme za chvilku na konci naší poznávací jízdy tahačů z Eurotrack Simulator 2 s DLC, s datadiskem Going to the East nebo jinak a s updatem 1.7.0 a s tahačem DuffXF. Tady v Košicích máme, myslím, že garáž na natáčení jako let's playů z Eurotrack Simulator 2, myslím. Ale jo, máme. Když jsme začínali, první zakázka, jak jsem říkal, byla z Košic v Banské Bystrice. Joj. Dobrý. Odpojili a jde nějakou dovednost, takže tady to byla naše poznávací jízda táče DuffXF, takže já se s vámi loučím, jestli se vám toto videa líbí, tak dejte like a pište do komentářů, co se vám na tom líbí, třeba i nelíbí, na co byste mě chtěli upozornit, že nějakou funkci nebo něco takového, nebo se klidně něco ptejte. Odpovím vám, takže se s vámi rozloučím a čau.